všichni jsou pajezdníkovci. A tady to vidíte. Pojďte to měnit, sakra. Nevěřte jim. Páni přátelé, přeji vám hezký den. Ale myslíte, že je hezky? Dozvíváme se další informace z Brna. O dalším zadržení, dalších 10 osob. Další domovní nebytové prohlídky. Dokonce nebytové prohlídky se dělají u náměstka primátorky Vaňkové, u pana Hladíka z KDU ČSL. O čem to svědčí? Soudce má dostatek důkazů o tom, aby domovní prohlídku nebytových prostor nařídil. To už není pomluva. To už není o tom, že se někde vykládá, že něco se děje nebo neděje. To už jsou reální informace za reálné kauzy. Nemáte toho už dost? Já už toho mám dost. A většina lidí s tím, jak se mluví o tom, má. Primátorka Vaňková se chlubí velkou koalici Vaně. Má velkou pravdu. Ano, KDU ČSL a korumovaný ODS. Ta koalice má jedno společné. A to jsou korupční kauzy. Ať v minulosti nebo v současné době. Paní Vaňková minulý týden v médiích propírána za nákup pozemku, levného pozemku a za divných okolností pořízeného. Zase osobama, které jsou v těchto kauzech namočeny. Neštve vás to? Něco štve hrozně moc. A co to pozadí těchto kauz? Ministr spravedlnosti pan Blažek. U nás v Brně mu říkáme Don Pablo. Víte, z jakého důvodu? Neudělá se jeden kšeft, aby se neříkalo, že zatím ministr Blažek Don Pablo stojí. Novináři popsali hodně stránek o této osobě. Ovšem, on si ze všeho míjí ruce. Já tomu nevěřím, vy tomu určitě taky nevěříte. Všichni jsou pojezdní korupci. A tady to vidíte. Pojďte to měnit, sakra. Nevěřte jim. Mějte se krásně.